Sladký bong, teda co? Ne, tady nebyl bong. A nezmiňuji vůbec ty vole v souvislosti s trávou nějakou ty vole jehlu, kurva vole. Neposlouchejte ty bludy, kurva. Já většinou nikde neudávám to, odkud jakože vyloženě jsem, ale řekněme, že jsem z blízkého okolí Kolína a tady v Kolíně máme ty vole. V obchodním centru máme automat na marihuanu, na CBD marihuanu. A samozřejmě názor lidí na marihuanu je různý, některý prostě o tom melou jako, že to je fet, některý to berou nějak prostě v pohodě, některý to sice jako nějak neschvalujou a přicházejí to. Ty názory jsou různý, no a nejlepší v tomhle tom je potom pozorovat facebookový konverzace, ty vole, protože Kolín jako takovej má na Facebooku udělanou stránku a tam samozřejmě se řeší různý hovadiny, že jo, co zrovna se ve městě děje. Nejžavější téma jsou většinou hovna na chodnících od pejsků. Další hodně častý téma jsou bezděláci vysedávající u nádraží. To se tam probírá taky často. A teď poslední téma bylo takový zajímavý a to bylo právě to, že začali řešit CBD automat v obchodním centru, kdy tam nějaký chytrý pán velice svérázným způsobem psal, jak to poškozuje jeho děti, že to tam prodávají, že si jeho děti budou myslet, že kouřit trávu je Latina. Úplně normální. Rozjela se tam okolo toho diskuze samozřejmě spousta. Dokonce mi přišlo chvílema, když jsem si tu diskuzi pročítal, že by ty lidi nejradši šli ty vole snad na ten, jak se tomu říká, na úřad Kolína, prostě na městský úřad a nejradši by ty vole normálně tam snad podali, já nevím, protest prostě, jak se tomu říká, když podepisují takový ty papíry, že něco nechtějí nebo chtějí změnit. Gacha. Petice. Petice. Že to chvíli vypadalo normálně, jak kdyby chtěli udělat petici ty vole proti tomu, že prostě se nebude CBD prodávat. Ale Vladěs, tady jde o to, že hlavně po CBDčku jako takovým nejsi vysmátej ani a podobně. CBDčko ti tohle to nespůsobí, protože CBD obsahuje jenom stopové prvky THC. Tam jsou jenom stopové prvky jakoby ty halucinogenní látky. Jinak je to převážně jakoby z té jiné látky, z té látky CBD, která nemá halucinogenní účinky. Jo, tam prodávají CBDčko. Normální trávu nemůžeš prodávat, ale CBDčko tam prodávají. Prostě klasicky palice CBD. A na to se tam lidi hrozně ozývali, že prostě ty vole, jak to bude kazit jejich děti a podobně. No a to je právě to, co se ale spousta lidí neuvědomí, že prostě CBDčko je už v dnešní době normálně považovaný jako léčivo, který se normálně i dá sehnat a prodávají ho na předpis v lékárnách a podobně. Vzhledem k tomu, že teda se tyhle ty automaty dostávají i takhle do těch obchodních center, tak si myslím, že CBD už tady v Česku opravdu skoro nikdo neřeší, když to takhle nabízejí vesměs normálně. Jo, CBD ti může napsat i doktor. Ono samotný CBD není tak léčivý prostě jako v té spojitosti těch obou látek. Samozřejmě nechci tady popírat to, že i CBD samotný má nějaký léčivý účinky, to samozřejmě, ale bohužel i v té kombinaci s tím THC, proto vlastně i stejně v CBD i tak máš nějaký stopový prvky THC, jo, protože i tak prostě za prvý to z toho zřejmě nemůžou úplně dostat, jinak by si myslím, že by se dělalo čistý CBD, ale na druhou stranu si myslím, že v tom je i ten důvod toho, že právě dohromady ty látky vytvářejí zase další ještě možnosti léčivých jakoby efektů a podobně. Já z vlastní zkušenosti můžu říct, bylo mi a je mi vlastně furt jakoby diagnostikovaný dědičný astma, s tím, že jako mladší jsem musel používat na denní bázi jakoby inhalátor na denní bázi a mýval jsem k tomu ještě pohotovostní. Kdybych chytil nějaký záchvat, tak abych měl pohotovostní, fouknul si ho a nějakým stylem se z toho dostal. Od doby, co vlastně jsem potom začal jakoby kouřit marihuanu, tak mi doktoři po každý návštěvě ty dávky snižovaly. Prvně to bylo snížení jakoby celkový té dávky, to znamená, že třeba teď plácnu, jako máte Ibalgin 400, tak jako kdyby mi to snížilo jenom na 200, jo, prostě nějaký tenhle ten obsah, co jakoby obsahuje ta lahvička.
S tím, že potom mi začali ubírat i nutnost používat to, takže místo toho, abych si to dával ráno, odpoledne a večer, tak to potom bylo jenom ráno a večer, následně se to potom omezilo jenom na jednokrát denně a následně mi to úplně odepsali. Až to došlo do toho, že mě dokonce i z péče odborníka, to znamená teda nějakého přímo doktora, co se věnuje právě jakoby astmatům, tak mě nechali pod dozorem jenom klasického, já vždycky zapomínám, jak se jim říká, obvodního lékaře, obvodňáka. A jsem jenom pod jeho dozorem s tím, že bych měl mít teda ten pohotovostní, který teda dneska už taky nemám, je to blbost, měl bych to mít, ale nemám ho a můžu říct a zaklepat rovnou, že od té doby jsem neměl žádný problémy, jakoby co by se týkalo dechání, zadechávání a podobně. Dneska poslední dobou mám třeba to, že víc kašlu po tom, co si zakouřím, ale jak říkám, je to už ten důvod toho, jakým stylem to užívám. Pro mě jako astmatika by, když už nějakým stylem to chci užívat, tak by bylo nejlepší to používat přes vaporizér a vaporizovat to jenom čistě. Což jsou jenom čistě výpary, kdy se, nemusí to být jenom marihuana, ale jakákoliv bylina zahřeje na takovou teplotu, aby se z ní dostávaly účinné látky, ale přitom se to nepálilo a nevznikalo dehet a další sračky. Takže to by třeba pro mě bylo jakoby nejlepší, když už jsem toho uživatel, tak abych si víc nekurvil prostě svý zdraví. Ale takže jako říkám, ty léčivý účinky ta tráva má a má to i v souvislosti s tím nejenom CBD, ale prostě i to THC, kdy já na to mám vlastní zkušenost a můžu říct, že mi to opravdu nějakým stylem prostě pomohlo v tomhle tomu. Nejsem jeden z těch, co bude tvrdit, že na tom žádná závislost být nemůže. Naopak, ta závislost na tom být může, ale je to zase psychická závislost, není to prostě fyzická závislost, jako je u alkoholu a jiných drog, kdy prostě bych si to nedal a prožíval bych absťák, kdybych měl klepavku a podobně. Ale je to prostě závislost, kdy třeba ten další den, jakoby, když to nemáte, tak jste bez nálady, jste takový prostě přešlý, nemůžete hlavně usnout. Takže jo, určitý závislosti na tom jsou, jako to nebudu tvrdit, že ne. Teď se jsou tady z Česka moc dobře vědějí, že nás už od zítřka, ty co to uvidějí z YouTube videa, tak pro ně to platí ode dneška. Čeká opět trošku změna a to taková, že pokud že budeme chtít někam cestovat, budeme cestovat MHDčkem, půjdeme do obchodního centra nebo se budeme pohybovat v místech vysoké koncentrace výskytu lidí, tak budeme muset nově mít čistě respirátor a nebo případně dvě roušky přes sebe. Ono se okolo toho zvedla velká vlna nevole, především na Facebooku, kde, a nejenom na Facebooku, ale na hodně místech, to lidi napadají tím stylem, že řídí se takovým tím heslem, který teďka vzniklo, že roušku nebo respirátor neušiješ, respirátor si musíš koupit, jo, že vzniká taková ta konspirace, že prostě z nás chtějí jenom tahat prachy a musíme si prostě koupit respirátory, protože ty se jen tak nevyrobíme. A takže jako vznikla okolo toho celkem velká vlna nevole. Chápu trochu to, jakým stylem je to myšlený a proč tohle to vymysleli. Uvidíme, jak se k tomu lidi dál postaví, ale zajímavě o tom právě mluví v tomto videu právě Martin Rota, takže se na to pojďme podívat. Tak schválně, nákupní horečka kvůli respirátorům, známé lékárně spadl e-shop. Známé lékárně, já si trvám na tom, že Dermax to je neznámá lékárna, ačkoliv je podle všech lidí totálně všude, ale já bych nikdy neklikl na jejich e-shop a z toho důvodu je jasný, že není známá a že není důležitá. Ale lidi, co momentálně se teda děje? Momentálně přijde nové nařízení a to nové nařízení je, že na místech, kde je větší koncentrace lidí, by měli lidé nosit buď to respirátor, alespoň FP2, anebo možnost číslo 2, dvě lékařské ústenky přes sebe.
Takže to je docela zajímavá věc, která teďka momentálně bude vyžerovaná. První věc, kterou bych chtěl říct, tak je asi hodně často právě adresovaná ten fakt, že prostě proč mít sakra dvě ústenky před sebe. No je to o tom, že skutečně pomocí testů, myslím si, že Vědátor o tom měl článek rozhodně, Vědátor o této věci měl článek, že podle testů se skutečně zdá, že ty respirátory, když jsou teda ty dvě ústenky přes sebe, skutečně značně zabraňují tomu, aby se dostala nákaza i k vám. Takže normálně samozřejmě vaše ústenka je určená k tomu, aby se omezovalo množství virových částic, které jsou nesou na kapenkách, které vy byste vydechli anebo vykýchli. Ale když budete mít ty dvě vrstvy ústenky, tak v tu chvíli se zásadně i snižuje šance, že kapénky někoho jiného nebo někoho jiného vir doletí i na vás. Což je hlavně kvůli tomu, že prostě máte tu jednu vrstvu, která slouží na to, aby zachytila ten virus, a veď potom, když se to vysuší, tak to musí ještě přejít přes tu druhou vrstvu, což je komplikovanější. A mimochodem, jak tady píše Lagerd Viking, tak to je už je přehrané. No, není to přehraný, je to prostě vyloženě jako vědecký fakt, jak tyhle ty věci fungují. Je to skutečně tak, že to zásadně jako bude přerušovat. Jako... Ale tohle to je důležitý. Už jenom to, že v poslední, řekl bych poslední měsíc, jestli vím správně, tak od ledna, jestli se nemýlím. Od ledna 2021 probírá vývoj pandemie covidu v Česku s premiérem Andrejem Babišem. Zdeněk Hel, což je imunolog, biochemik a profesor patologie, tak v podstatě teprve teď se na něj obrátil Babiš ve věcech ohledně právě postupů v koronavirové krizi. Teprve teď dostává informace od tady toho člověka, a i když se ho tenhle člověk zastává tím, že si věci hledal a zjišťoval, tak bohužel ty ministři nebo ty lidi další, co mu ty informace dávali, tak nebyly úplně vždycky tak podložený informace. A prostě proto to taky podle mě vypadá tady v tuhle chvíli tak, jak to vypadá. S tím, že teda teďka konečně se Babiš sám obrátil na tady toho člověka, který je v tom studovaný, a doufejme teda, že nějaký změny se budou dít, a já si myslím, že i tohleto rozhodnutí nakonec vlastně těch dvou roušek a tak dále, tak přišlo ze strany těch odborníků. Takový ty keci, jako že se vládě nevěří a podobně, ale spousta, přesně jako to bylo v tom rozhovoru, já vám sem dám i odkaz, tak vám doporučuji si pustit tady to video, kde se o tom krásně ve Vědátorech začali bavit o tomhletom tématu, o tom koronaviru a o těch opatřeních právě s tímhletím profesorem, on působí v Americe. Ale nemusíme souhlasit, já taky nesouhlasím s tím, co se tady děje ohledně jiných věcí, ale prostě i z toho, jak mluví ten Zdeněk Helem, tak je vidět, že se Babiš prostě nějakým stylem snaží o to zajímat, a v tomhletom se snaží postupovat nějakým rozumným stylem, i přesto, že dostává prostě informace, které dostává. Takže je fajn, že konečně se začala ta situace řešit s opravdovýma odborníkama a nejenom lékařema, jako jsou zubaři a kdo to byl ten další, to byl gynekolog nebo takovýhle, který si myslí, že se vemou na sebe bílej plášť a v tu chvíli prostě vědí úplně o všem. Ten člověk sice je studovaný, je to doktor a podobně, ale je potřeba si uvědomit, že ten doktor je studovaný v jiném oboru. Takže je potřeba si uvědomit, že tyhle ty doktoři, co jakoby šíří o takový ty hoaxy, jak to není nebezpečný a podobně, tak sice mají na sobě bílej plášť, ale furt to nejsou doktoři, který byli studovaný přímo na tenhle obor, jsou studovaný na něco jiného a těžko se v tom můžou vyznat, protože ten jejich obor vůbec nezahrnuje tyhle ty věci. Je potřeba, aby se k tomu vyjadřovali konečně odborníci, jak se říká, na slovo vzatý a studovaný na tohleto, a aby se začalo postupovat podle toho, co říkají doopravdy oni,
a ne tady věřit každému doktorovi, který na sebe veme bílej plášť a šíří tady hoaxy o tom, jak je něco špatně, jak to není nebezpečný a podobně. Jako omezovat to, jak člověk je teda schopný tyhle ty věci vdýchat. Skutečně jako se to dostalo z nějakých 15% na tuším nějakých 40, jo, což 40% není špatných. To už je velký skok, pokudže účinnost byla 15 a dvěma růžkama prostě máte 40, tak jako je to fakt velký skok. To už je dost velký skok. Jako super. No, a co kombinace ústenky s respirátorem? No, podobnej stav, avšak respirátory. A my jsme tohleto probírali včera na Zpátky mimo téma s panem profesorem Zdeňkem Helem, imunologem, a on právě zdůrazňoval... To je ten odkaz, co jsem vám dal. ...jednu důležitou věc ohledně respirátorů, že co týče průchodnosti samotného respirátoru, tak to není zas až tak jako velký rozdíl mezi tím, jestli máte tu ústenku, no tedy to, co normálně nazýváme rouškou, a ať je látková, anebo ať je prostě, co jste koupili v obchodě, nějakou lékařskou, anebo jestli máte ten respirátor. Skutečný rozdíl mezi respirátorem a tou ústenkou spočívá v tom, že ústenka nabízí podstatně víc možností, jak se může ten virus dostat ven a prakticky i dovnitř, by se dalo říct. No, to znamená, že nemá přesně těsnění, jak je tady referováno. A z toho důvodu je tedy lepší právě respirátor, který vám to utěsní. Jasně, chápu. Takže svůj důvod to má, i když ta účinnost je pomalu totožná těch FFP2, tak ale svůj důvod to má už jenom právě z toho důvodu, že teda je fakt, že když si vemete tu roušku, že jo, tak máte v podstatě ty boky odhalený, což vám respirátor nedovolí, a tak takhle mi to i dává smysl, takhle to chápu, jakoby, že třeba jsou vyžadovanější tyhle, protože se tím opět omezí to, co se prostě dostane jakoby mimo. Ovšem, a teďka, ta důležitá věc, nebezpečí nového vládního nařízení, z respirátorů se stane klobouk. A pravda, možná mohli použít jakékoliv jiné pojmenování, ale o co tady jde? Respirátory, i když nejlevnější jsem viděl za 9 korun, jsou stále drahý. Respirátory jsou drahý. Co z toho plyne? Mnoho lidí, jo, jako pokud budou muset vycházet, jo, každý den, jako, nebo 20krát měsíčně, anebo pokud si musí měnit ten respirátor kvůli tomu, že by jim navlhl a už by nebyl tak účinný, tak tyhle ty lidé utratí prostě třeba 500, že jo, teda za respirátor. Hele, tohle to byla první věc, co jsem si říkal, že když už teda chtějí nějakým stolem, aby jsme nosili ty FFP2 respirátory, jestli to tady říkám správně FFP2, tak ale měli udělat to, že buď to prostě lidem na to nějakým stolem přispějou a budou se dát sehnat za opravdu fakt houby cenu, za minimum, anebo nějakým stylem prostě měli alespoň do každé rodiny pár balíčků třeba zaslat, jo, aby prostě podle třeba členů v domácnosti nebo tak, ale prostě nějakým stylem aspoň na chvíli, já neříkám, aby to lidi přežili s tím na rok a měli zásoby na rok, ale aspoň na chvíli, na měsíc, dva, aby ty lidi vydrželi a postupně si mohli případně jakoby dokupovat a prostě mít furt nějakou zásobu. A ne to, že prostě najednou, a stejně bych bral, aby i ta další cena, i kdyby takhle poslali nějaký jakoby balíčky lidem, tak ale i tak, aby ta cena byla ještě nižší, protože když už teda to po nás chcete, takhle nám to dejte za nějakou mizivou cenu a vyloženě na té krizi nevydělávejte, co tady je. Měsíčně. A to může být v mnoha případech jako docela velký peníze pro hodně lidí. A co v tom případě dělat, abyste byli v bezpečí? No, ideální je samozřejmě nepoužívat teda ten respirátor víckrát, ale to víme, že se nebude dít. Z toho důvodu existuje samozřejmě několik způsobů, jak vy můžete dezinfikovat respirátor. Jedna z metod, a to je horší teda metoda, tak je samozřejmě to, že vezmete teda dezinfekci a nastříkáte na onen respirátor.
Jo, to je jedna z metod, akorát, že to nezabrání tomu, že tam můžou být stále uložené nějaké ty kapénky, ten alkohol se rychleji vypaří než ty kapénky, to znamená, že ty virové částice stále můžou zůstat na tom respirátoru. Jedna z doporučovaných metod, a myslím si, že je v tomto případě možná asi skutečně jako nejlepší, tak je do trouby na 60 až 70 stupňů maximálně. V podstatě, aby bylo jasný, všechny tyhle ty metody dělají úplně tu samou věc. Jo, to znamená, že to rozkládá proteiny. Jo, když dáte alkohol na protein, tak dojde k denaturaci toho proteinu. A v tomto případě říkám, kdybyste tedy, je lepší, ano, vyhodit ten respirátor, vzít si novej. Pokud je to finančně problematický, způsob, jak to můžete udělat, je vydezinfikovat v té troubě. A není to něco, co je, není to dobrý. Jo, není to věc, kterou byste měli dělat. Jo. Ale pokud je to na tom, abyste nepoužívali, nebo abyste používali ten respirátor špatně, to znamená, že byste si ho opakovaně nasazovali, anebo prostě nepoužívali vůbec, anebo ho dali do té trouby, tak je prostě ta trouba mnohem lepší řešení. Jo, to prostě dát to do té trouby, nechat to tímhle tím způsobem vydezinfikovat. A každopádně, jako v tuhle tu chvíli, samozřejmě respirátory se prodávají na hodně místech, viděl jsem, že se stále jako dají koupit, dají se koupit za docela levný peníze dokonce, ale říkám, pokud máte problém s těma penězma, co musíte platit, tak ta trouba funguje. Není to dobrý řešení, je to ale řešení. Abyste jenom věděli, protože jenom to, že to doporučuji, je docela špatný, abych se přiznal, mám pocit, že by mě nějaký lidi jako zmlátili. Není to prostě něco, co chceme, aby lidi dělali, ale pokud to je prostě mezi tímhle a tím, aby to lidi používali blbě ten respirátor a nosil ho 30 dní tak, jak je lepší ho dát do té trouby. No jo, no. Takže tak, chat. A lidi, co to sledují na YouTube, tohle je to, co nás v nejbližších dnech bude opakovaně čekat venku. Měli bychom si na to v tuhle chvíli zvyknout, přijmout to tak a zbytečně dál nedělat okolo toho halu a podobně. Já si myslím, že jsou tady zásadnější věci, co se okolo celé té pandemie a toho, co se dál děje. Takže by se měli řešit a že nějaký nošení roušek nebo respirátorů je takový to poslední, co by mělo nějakým stylem ve společnosti vyvolávat nějaký větší rozbroje a nějaký větší protesty a podobně. A takový diskuze, jako prostě vznikají i na Facebooku v tuhle chvíli.